Ahoj, zdraví Zazy. Píseň je jeden z nejlepších lidských vynálezů. Může ti zlepšit náladu, motivovat, udělat atmosféru. A taky můžeš svoji vlastní písničku napsat, vyrobit a dát do světa. Tohle je jediný kanál v češtině, který tě to naučí. Od začátku až do konce. Začalo to celý tak, že mě Bára oslovila na mém Instagramu, jestli bych jí v GarageBandu nenaučil. GarageBand má totiž jednu velkou výhodu. Je zdarma na všech zařízení od Apple a je česky. V tomhle seriálu si písničku představujeme jako lidskou bytost. A my už jsme doslova stvořili živého člověka. Mezitím, co si se od minule učil s automatizací, jsem tu píseň nosil pořád sebou a vybíral jí různé oblečení. Tu se mi líbil třeba tenhle efektík, tam ta smyčka a tak jsem to tam různě přidával. Všechny tyhle super nápady objevíš, když si stáhneš projekt v GarageBandu. A co za to chci? Odběr tohohle kanálu, nic víc. Dneska budeme s Bárou krotit dynamiku, drobné rozdíly mezi nahlas a potichu. Všechno jich mání, tak co ti brání vzít si na kolenou, si zuby svý brousíš dál. Dělí tě míle od vlka bílé roušek, tvoje svědomí nutí, abys jen utíkal. Je v tom, že teďko já tady mám nějaký jako instrumentál smíchanej. Teď tam dám i ty synťáky, co se ti tam tolik jako, co tě tak serou výjimečně. Nechám to tady jako hrát. Takhle decentně. Klidně zamějte tam. Tak a teď jde o to, že tvůj hlas v tom refrénu, teďko jak se to pouštíme, tak je srozumitelný, je barevný a do toho základu sedí. Což je prostě jako cíl. No a teďko je otázka, jak toho cíle jsem jako dosáhl, protože na to se vždycky lidi ptají, jak to jako udělám. Zobrazení Smart Controls Bčko? Jo, Bčko. Tak Bčkem si zobrazíš kontroly na té stopě. Jasně. Jo, a teďko tady máš stopa, což je ta stopa, pak tady máš hlavní, což je volný překlad pro master. Co je důležitý, tak máš čtyři základní prvky u úpravy toho hlasu. Jak vidíš, tak tady už těch prvků jsem dal víc. 6, 7, 8. Aha, tam je jako zajímavý. Jsem myslela, že takhle zpívám normálně. No. Dobře. Tady jde o to, že když máš jako třeba kytary tvrdý, což je tenhle ten případ těch kytar, jo, tak jak jsou jako nakreslený. Oni nemají skoro žádnou dynamiku. To, co tady vidíš, ty vlnky, tak to je to, co jako zaznamenaný, ale tím, že na tom jsou pověšený ty kytarový aparáty a takhle, tak kdybych ti měl ukázat, jak ta vlna vypadá po té úpravě, tak ona bude takhle tlustá. A teď se podívej, jak vypadá jako vlna tvýho vokálu, když si to naspívala. To je nahlas a to je potichu. Znáte tu dynamiku toho hlasu máš prostě takovou. První nástroj, který ti pomůže tu dynamiku jako skrotit, tak se jmenuje kompresor. Takže a ten udělá to, že když něco hodně nahlas, tak on to stáhne. Jo, takže všechny hlasitý věci budou míně nahlas a tím pádem ti zmizí ten rozdíl mezi nahlas a potichu. Nesmíš to přehnat. A teď jak poznáš, abys to nepřehnala. Tadyhle je jednoduchý ovládání toho kompresoru. A tadyhle máš ledky, které ti ukazují, jak ten kompresor zabírá. Zabereš, tak on taky zabere a když třeba tadyhle máš nějakou část, kde tolik to netlačíš, tak on zabírá míň. Třeba tady. Jo, prostě ty ledky tam tak jako blikají, zatímco tadyhle, když se do toho opřeš, tak ten kompresor bude furt zaparkovaný. No. Neurve tě to uši, přesně tak. S tím, že tohle je množství té komprese a kdybys náhodou chtěla, tak tadyhle klikneš na toto, na tyhle prostě do toho a tady se ti ta plugina takhle zobrazí. Tady s tím amountem budeš hýbat, tak uvidíš, že se to bude reflektovat v nastavení těchto dvou parametrů. Jo. To znamená, že čím víc komprimuješ, tím víc ty můžeš potom přidat ten výsledek. Protože tím, že komprimuješ hlasitost a jde to celý dolů, tak ty to pak celý můžeš zvednout. Ano. Jo. Potom tady máš presety různý, máš třeba voice, hlas. A tady si můžeš vybrat všechno možný na tvůj hlas. Zajímavý je, že defaultně máš jako v GarageBandu, myslím, že 5 těch procesorů. Když tam chceš dát taky další, tak takhle klikneš mezi to, do té mezírky a můžeš tam přidat další věc, kterou jako, co chceš. Si vyber nějaký další, tadyhle z voiceu.
dej tam přirozený vokál. Kde to máš? Natural vocal. Natural vocal. Jasně. To jsem zvědavá. Jo, tak jde o to, že tady ti to změní čas, kdy ten kompresor začíná reagovat, pak ti to mění čas, kdy ten kompresor přestává reagovat, což ty tady dokonce ani nevidíš. To je nějaký jako know-how těch výrobců. No a pak tady máš množství té komprese, 3:1. Kdybychom tam dali jiný preset, No počkej, mě to tak tam budeš mít 2:1. Je to prostě množství toho, jak to ten hlas zmáčkne, jinými slovy. Ty vlastně potom hejbeš jenom s tímhletím emoutem, což jsou vlastně tyhle ty dva parametry, které jdou takhle proti sobě. To je úplně v pohodě. Jo, to znamená, takhle ten kompresor by vůbec neměl zabírat. Je to potišejc, no, protože já to dám takhle... musí být, ale jako nad to, ne? O trošku. Hele, to záleží, no. Jako je to žánrová záležitost. Někde máš zpěv nad tím, někde ho máš víc v tom, že ty jsi jako šanzonierka, takže když tam máš jako klavíristu, tak ten, když vidí a slyší, že zpíváš, tak tam do toho nebude bušit tak hluchý dovrát, ale bude hrát i míň not a ty do toho můžeš subtilněji zpívat a takzvaně se tam jako vejdeš. A tenhle ten refrén je prostě udělaný na nařvaný kytary. Jo, vidíš tam, tady sama, že prostě zpíváš jako dynamicky. Tak co ti brání vzít Jo, tady sleduj a poslouchej, se to jmenuje. Na kolenou si zuby svý brousíš dál. Dělí tě míle od vlka v bílém. Tak co ti brání vzít si. Teď jsem ti jako ukázal, teď jsem ti ten zpěv pustil jako solo, abych ti ukázal, jak ten kompresor funguje. Ale takhle není úplně dobrý s tím pracovat. Jo, tu kompresi je dobrý dělat v té míchačce. Tam teprve poznáš, jestli to jako má význam nebo nemá. Když ten kompresor je furt zaparkovaný, jak to není úplně dobrý. Ona je zlatá střední cesta, že jo, takhle to nedělá nic a takhle to dělá furt. Je to otázka nějakého zase nějaký míry. Třeba teď je ta komprese taková jako rozumná, ale zase tu potichu, takže to musíme zesílit. Okay. Na to, že to ještě není jako vyladěný, tak to celé v pohodě. Přesně tak. No a když se mi to líbilo, to nastavení, tak tady dám uložit jako a napíšu tam bára. Jasně, u tebe v dokumentech se ti uloží normálně to nastavení, takže si ho pak můžeš sebou vzít. Můžeš si ho vzít i někam jinam do studia. Tohle je můj příjemný. Toto je můj příjemný kompresor, ten mám ráda, ten mi funguje na hlas, jsem na něj zvyklá. Kompresor ale není jediná úprava dynamiky. Existuje taky gate nebo deesser. O tom již příští pondělí. Zatím klikni do popisku a dej si hotovou píseň do svýho playlistu. A teď už to znáš, stáhni si celý projekt v GarageBandu, ať zjistíš, co jsme v aranži a mixu schovali za poklady. Odebírej kanál a napiš, jak ti to v GarageBandu jde. A taky napiš, co se chceš dozvědět. Čau.